Halo, slečno. Dobrý den. Zdravím. Já tady natáčím vždycky takové menší videjka o lidech, o takových příbězích a tady tohle z toho vidím, že jste taková zajímavá, mohl bych s vámi dneska natočit pár snímečků a bylo by to možné? Tak hecnu se, že? Kam zrovna jdete, jestli se můžu zeptat? A kam jdete fotit? Nejdete nějak daleko, doufám. Takže můžu s váma chviličku trávit času. Jinak já jsem Martin, Anička. těší mě. A chceš se tím třeba živit, nebo tak? Ne, nikdy bych se tím asi nechtěla živit. Protože je to koníček a když bych si z něho udělala práci, tak by se mi časem třeba zhnusil. To nechci. Spíš to mám tak jako fakt pro zábavu, když chce někdo něco vyfotit nebo tak. A že bych se tím chtěla živit nějak, tak to ne. Ani nefotím nějak profesionálně, takže... A chce někdo něco vyfotit o tobě? Chce, občas. A co ten zpěv? No, zpěv. Prostě to máš jak hýkání tuleňů. No, jak hýkat tuleň. Můžeš mi ukázat? Tak to je můj zpěv. Jako určitě nespívám jako nějak úplně extra dobře nebo tak. To vůbec. Jsi taky skromný člověk. No, jako jo. Ale tak víš, jak jsem zase úplně boží, vtipná, jako skromná. Tak jako musím mít i nějaké klady, jako. Střih? Pramení něco? Nebo si ho chceš vyfotit? Jo, chci si ho vyfotit. Aha. Nic o něm nevím. Co tě na tom tak bere, že to chceš fotit? Někde koupila jsem si ho, protože za prvé, abych nemusela být focena já, No. abych vždycky byla já, co mám prostě ten metrum v ruce a pak vždycky jsem chtěla jako nějak zachovat ty vzpomínky, abych je mohla potom ukázat třeba někomu, když kdo tam třeba nemohl být se mnou nebo tak. To jsi řekla pěkně. Chodíš tady často? Tady chodím docela často, no, se psem. Na procházky. Co máš za psa? Za psa teda. Summer mix. Summer mix? Jako letní mix? No. Křiženec a nikdo neví čeho. Jo, ale tak. Zlatý je. Takže zlatý summer mix. Jakože ne zlatý, jakože barvou zlatý, Aha. ale jakože je to zlatíčko. Jo. On je taky, on má prostě... Víš, jak vypadá česká stračena, jako ta kráva? Tak když do toho přimícháš trošku černé, tak to je náš pes.